Dnešní studio Esalon bude na téma chytrých měst. Jeho hostem je Benedikt Kotmel, vedoucí projektu Platforma Golemio z Pražské městské společnosti Operátor ICT. Hezký den. Dobrý den. Pojďme si na úvod říct, co všechno potřebuje vlastně chytré město za data. Těch dat je ve městě nepřeberné množství, takže to chytré město potřebuje víceméně všechna data, která se váží k nějakému konkrétnímu problému. Ono se to nedá pojmout obecně. Prostě pokud se bavíme o parkování, tak my máme třeba vydefinované, jaká data potřebujeme pro to, aby jsme mohli pracovat s tím parkováním a s těmi daty. Ale kdybychom to chtěli pojmout obecně, tak je to opravdu strašně moc. Slovo platforma už samo o sobě z principu znamená, že se dá navěšovat, že to je něco, co se staví tak jako dům. Tak co všechno umí vaše platforma? No, řekl jste to dobře. Přesně o tom je ta platforma, že se postupně buduje podle těch jednotlivých use podle těch jednotlivých příběhů, které my chceme s těmi daty dělat. V současné chvíli pracujeme hodně s daty o, o, z oblasti dopravy, z oblasti parkování, z oblasti cyklistiky, taky udržitelného rozvoje. Ale děláme to vždycky v závislosti na nějakou výzvu nebo nějaký problém. My třeba asi všichni víme, že parkování je nějaký problém v Praze, blbě se tady parkuje a to je něco, co my se snažíme vyřešit. A, O tou platformu vlastně pod celým tím projektem je nějaká technická část, která je jako vybudovaná technické zázemí, nějaké úložiště, nějaké nástroje, ale to není vůbec to důležité. Důležité je prostě získat ta data a mít lidi, kteří s těmi daty pracují, kteří tomu rozumí a dokážou potom vlastně opravdu psát ten příběh a dojít k nějakému tomu, k tomu závěru. Když vznikla platforma, určitě jste si dali nějaké cíle do budoucna, co všechno bude umět, tak zkuste je lajkovi like přiblížit. Ta platforma, nebo ten projekt je rozdělen na dvě části. Jedna část je veřejná a to je nějaký veřejný webový portál na adrese golemio.cz, který jsme spustili nedávno. A tam si můžou občané najít různá data, Otevřená data k dispozici, nejenom občané, ale i vývojáři, soukromý sektor nebo akademická sféra, s těmi daty pracovat dle vlastního uvážení a potom to transformovat třeba v nějakou službu nebo nějaký užitek, ať už ve formě nějakého výzkumu nebo nějaké mobilní aplikace. Ta data jsou k dispozici všem uh, a můžou je využít opravdu pro co chtějí. A potom je nějaká neveřejná část, a to je takový něco, čemu my říkáme dispečing vnitřní, kdy pracujeme s daty, která, která, která třeba nemůžou být ani veřejná a fungují. Například pro potřeby řízení toho města. A ta dispečingová vnitřní část ta je hodně založená na senzorických datech, a ta veřejná, tam poskytujeme taky nějaká senzorická data, ale je to taky hodně o statistických datech, takže je to rozdělené jako na ty dvě části. A tou vnitřní částí, nebo cílem té vnitřní části bylo opravdu nabízet nástroj, který umožní třeba těm jednotlivým městským společnostem něco řídit, například svoz odpadu. Pokud byste měli osázené město e, koší, které mají na sobě senzory a dokáží signalizovat, kde jsou zaplněné, tak my k tomu máme ten nástroj, který umožní tu optimalizaci toho svozu odpadu a tímto město vlastně ušetří spousta peněz. A nebo se tam může sledovat městská hromadná doprava a podobně. Takže to je, jako, to, to je náš záměr, je vybudovat to technické záznamy a potom to poskytovat vlastně těm partnerům v tom projektu a záměrem té jiné části je prostě publikovat otevřená data kvalitně otevřená data, tak aby potom ten soukromý sektor a ten biznis Našel, našel ten užitek těch dat, protože to dokáže velmi často mnohem lépe, než ta veřejná zpráva. Například, když se bavíme o vývoji mobilních aplikací, tak, tak to ten soukromý sektor často dokáže mnohem lépe, než ta veřejná zpráva a jediné, co potřebuje, jsou ta data. A to je tím záměrem toho projektu. Určitě nejenom projekty, ale i výrobky prodává obal, název a tak dále. Ten název Golemio evokuje Golema, je to správně? Je to tak, ano, Golem je něco jako strážce Prahy a zároveň to odkazuje na dobu Rudolfa II., kdy byla na vzestupu alchymie a to je něco, co my děláme vlastně takovou alchymii z daty, tak to, taková dnešní alchymie. Vy jste to už naznačil, mluvil jste o těch možnostech, třeba o svozu odpadu, který by mohl být chytrý, ale obecně máme rok 2018. Proč Praha potřebuje takovou platformu, kdybyste měl ještě vysvětlit? nejenom Praha, každé město takovou datovou platformu potřebuje. To, co je klíčové a zajímavé, nebo přelomové, bych řekl, na té datové platformě, že je to opravdu na úrovni celého města. My spolupracujeme, nebo rádi bychom spolupracovali opravdu se všemi subjekty a nejenom s těmi organizacemi nebo těmi společnostmi z, města, z, měst, z města, ale i se soukromými společnostmi. A integrovali ta data na jedno místo a tam ta data vyhodnocovala. A to je potřeba zejména z toho důvodu, že ty jednotlivé městské společnosti pracují s těmi daty tak, jak je jim prostě uloženo. Mají nějaký účel a tak s těmi daty pracují. Ale ta data jsou velmi cená a často se dají propojit s jinými daty. A je to například ta situace, kdy se bavíme o parkování. To je nějaká, tam je hromada různých zdrojů dat. Se kterými lze pracovat. A ty nejsou vůbec jenom od jednoho subjektu. Takže tady máte technickou zprávu komunikací, máte dopravní podnik, máte magistrát, pak máte městské části a každý má nějaká data dispozici, každý potřebuje něco jiného. A to je to, co ten projekt dělá, že to integruje na úrovni celého města a vymýšlí úplně nové, jako no, nové postupy, jak s těmi daty pracovat. Takže ten důvod, proč to ta Praha potřebuje, že pokud opravdu chcete něco dělat chytře a opravdu optimalizovat například to parkování nebo ten svoz odpadu, tak to musíte udělat dělat na úrovni celého města. Řekl jste, že to potřebuje vlastně každé město. Určitě jste nevymýšleli všechno od základu, ale inspirovali jste se. Které třeba evropské metropole pro vás byly tím vodítkem a kde to třeba dělají podle vás nejlépe? No, my jsme se inspirovali u různých měst podle různých částí v tom projektu. Jedna věc je to řešení, nějaká datová platforma pro smart city řešení. Tak tam jsme se inspirovali určitě v Barceloně, v New Yorku, v Chicagu. A to je integrace hodně těch senzorických dát a nějakých jako nových řešení. Prostě osázíte město například senzory a potom ta data vyhodnocujete. Ale je to ta situace, že vlastně sbíráte ta data i. Tak tam jsme se inspirovali nějakým způsobem, ale to pojetí toho projektu opravdu přelomové. Já myslím, že jsem to zatím nikdy takhle neviděl, že spojuje tyto věci dohromady, i tu senzorickou část, i ta normální městská data. Takže i my jako dolujeme data, která už tady už jsou, z různých městských společností a s těmi pracujeme a zároveň to propojujeme i s tou veřejností. Takže je to celé pojaté jako velmi koncepčně. Já jsem to ještě nikdy takhle neviděl. Já se hodně zabývám otevřenými daty, to je moje specializace. Městské datové portály s otevřenými daty jsou různé, tom, například New York, Londýn i to Chicago, Barcelona, všichni mají městské datové portály. Oni pracují jenom s otevřenými daty, to znamená, že tam někdo nahrává nějaká data, nějaká instituce a využívá jenom ten katalog, že to tam nahrají a vědět, tady ta data jsou. To my neděláme, my s těmi daty prostě vždycky nejdřív pracujeme. A, a dáváme to do, nějakých, do, nějakého kontextu, do nějakého, vážeme to na nějaký problém vždycky. Takže třeba, když se podíváte na ten web, tak to máme tam rozdělené podle parkování, cyklistika, udržitelná, udržitelný rozvoj a podobně. A my ta data dobře známe, umíme s nimi pracovat. A to třeba, třeba takto jako v těch jiných městech není, že by bylo propojené ta open datová část a ta část těch vnitřních dat. A takže my dokážeme Velmi dobře zpracovat data a potom ten veřejný portát tvořená, to je vlastně takový pozitivní efekt toho projektu. Ale jak říkám, inspirovali jsme se podle, jako různých, podle různých částí v různých městech. Vy jste mluvil o tom, že Barcelona je zajímavá z hlediska té dopravy a těch dat nebo ne, spíš, spíš senzorických. Já jsem, ne, než bych šel úplně do velkého detailu v té Barceloně, ale tam mají hodně, hodně senzorů po městě a s těmi daty různě pracují. Uh -huh. A čím potom nebo co to přináší obyvatelům Barcelony potom v praxi, aby si to náš divák mohl představit? No, jak jsem říkal, těch senzorických dat je taky hromadá zajímavá, jsou senzorická data, třeba o kvalitě ovzduší vzduší. S tím my taky nějakým způsobem pracujeme. Je na to navázaný jiný projekt virtualizace Prahy, který potom ta data vlastně vizualizuje a je možné i augmentovat na fyzickém modelu. a a tam je to velmi jednoduché, prostě měříte kvalitu ozduší v nějakém prostředí. A to, že se to dělá na centrální úrovni, je velmi dobře, protože třeba když máte městské části dvě, tak jedna městská část by si mohla nainstalovat nějaké senzory, měřit kvalitu ozduší, ale taky zajímá, co se děje v městské části vedle. Takže když se prostě potom podíváte, jak když uděláte třeba nějakou uzavírku a, a vám jede doprava přes tu druhou městskou část, tak ta druhá městská část si prostě bude měřit, jako, mm -hmm. jak se tam třeba zhoršilo to ozduší. A nebo úplně jednoduše, když si prostě budete hledat bydlení, tak chcete vědět, je také kvalita ozduší v tom prostředí. Takže těch případů třeba s tou kvalitou ozduší, ozduší je spousta, ale dá se měřit i hluk, dá se měřit vlhkost a jenom otázka, jak potom kvalitní ta data jsou. Ale je právě to, to, co je nejdůležitější na tom, že je potřeba to dělat centrálně, protože když se nainstalujete někde jeden nějaký senzor, tak vám to tolik neřekne. Potřebujete to mít nějakou logiku prostě osázené po městě. A to další je například ten svoz odpadu. Hmm, to je taky, že mohly by si městské části pořídit ty kompresní koše, které mají senzory a pozorují na to, kdy jsou třeba plné, ale pokud by to měla jedna městská část nebo ty, ty městské části separátně, tak potom to nemůžete optimalizovat, ten svoz odpadu, hmm. jako pokud byste neměla data na jednom místě. Pojďme se bavit o městské hromadné dopravě. Váš systém samozřejmě počítá i s městskou hromadnou dopravou a využívání dat z ní. Tak proč to potřebuje Praha a co všechno tedy ten systém umožní? Uh, takhle, my nechceme úplně sahat do kopentece třeba dopravního podniku nebo, nebo ROPIDu, kteří si s těmi daty hrají, ale úplně jednoduchý příklad jsou data o reálné poloze nebo o poloze vozu MHD prostě víte, GPS souřadnice toho, jak ten zrovna už jede. E, a my, bychom, my jsme, máme k dispozici, umíme pracovat s daty e, z pražské příměstské integrované dopravy, ne z daty dopravního podniku, ta bohužel nejsou k dispozici. A e, Tady to nějakým způsobem zpracujeme, provážeme to s jízdními řády a pak pak optimalizujeme a navrhujeme třeba uh, optimalizaci těch jízdních řádů. Protože když někde měříte, že tam je furt nějaké spoždění, tak prostě změníte jízdní řád. A co je ale velmi důležitý pozitivní efekt, je, že potom se to propíše do těch mobilních aplikací a vy, když si najdete nějakou trasu, no, tak vám to řekne, že tady je 10 minut spoždění a nav navrhne na vám to alternativu. To je prostě naprosto jasný, uh, jasný přínos pro ty občany. A potom se dá, dá monitorovat i ta doprava jako v tom, v tom městě, vyhodnocovat jako celek, prostě kolik je tady průměrně spoždí, spoždění a podobně. Dále pracujeme s daty ohledně výluk a mimořádnosti, takže toto všechno se dá spojit a tím cílem je prostě lepší městská hromadná doprava. Já si uvědomuji, že i na můj mobil chodí informace třeba co se týká hromadné dopravy, ať už to jsou vlaky, anebo třeba i městská hromadná doprava, tak chodí, pokud se pohybují v místě, kde třeba odjíždím směrem domů, tak mi přijde čas, kdy přijede metron, vlak nebo autobus, dá se do budoucna i přes ten váš systém takto pracovat? My v rámci toho projektu datové platformy nebudeme vyvíjet vlastně ten frontend. Tu, tu koncovou aplikaci zatím. Nebo respektive v rámci operátora ICT jako firmy funguje aplikace Moje Praha, potom provozuje teďka už i PIT, což je ta mobilní aplikace, takže tam se to určitě propíše. Ale my to dáme i ven, ta otevřená data prostě budou pro všechny, takže dokud vyvine například přívětivější aplikaci, tak to tam může mít. Takže ten systém. My v rámci datové platformy připravíme naprosto kvalitní data, která budou mít, mohou být okamžitě použita do té aplikace. Takže to, to, to je to, co my děláme v rámci toho projektu datové platformy. To znamená, vznikne, může vzniknout mnoho různých aplikací, které budou využívat tak. vaše data a budou přívětivé vůči, vůči tomu uživateli. No i ona vznikne nějaká, nějaké aplikace i v rámci toho operátora ICT, jak říkám třeba pro aplikaci PIT, ale i, pro, i ta potřebuje mít ta připravená data, ale tím, že to dáme ven, tak může vzniknout spousta jiných. A jako, jako ukazují zkušenosti z jiných měst, tak určitě vzniknou aplikace. S kým vším jste na realizaci té datové platformy vlastně spolupracovali? Protože je to velký projekt, vy jste říkal, že nejkomplexnější z těch, které jsou známé v Evropě, tak s kým jste na tom spolupracovali? Uh, No tak nejkomplexnější je hlavně, hlavně tím pojetím, že máme teda hodně těch partnerů, ale zase, zase jsme pořád na začátku nějakým způsobem. Vybudovali jsme to technické zázemí, zpracováváme první data, ale samozřejmě ten potenciál je ještě jako mnohem větší. V současné chvíli my se pracujeme, spolupracujeme s městskými společnostmi, což je Technická zpráva, komunikační institut plánování, rozvoje magistrát, ROPIT a další společnosti, teď jsme před před podpisem memoranda například z rekoli o předávání dat o nějakých poskytování nebo předávání dat. Potom třeba jsme jednali se společností Liftago, takže i s těmi soukromými subjekty jednáme, potom spolupracujeme s, s, ČVUT například i s Akademií věd. Takže těch partnerů je tam spousta a my se, vlastně jsme otevřeni jakýmkoliv partnerům, kteří prostě budou mít nějaký nápad, jak nám třeba pomoct nebo přispět. My i v rámci těch otevřených dat jako dáváme všechna ta data venku a když přijde jakýkoliv vývojář, jakákoliv firma, například se seznamem jsme taky spolupracovali a bude chtít s námi něco vymýšlet nebo aby jsme jim nějak pomohli, nějak třeba připravili nějaká další otevřená data, tak my na tom budeme rádi spolupracovat. Takže těch subjektů je tam mnoho a jsou opravdu jak z akademické sféry, tak z těch městských společností, z magistrátů, tak z těch soukromých společností. Já teď půjdu trochu do oblak. Mluvili jsme o tom, že příměstská doprava, městská doprava, že se dají využívat data. Co letiště pražské dá se nějakým způsobem propojit ta vaše platforma i s daty, co se týká letiště? No, že bychom řídili letištní dopravu. No tak, třeba tak. využívali různá data. Nevím, je to čistě laický dotaz, ale napadlo my, mě to. My, velmi konkrétně, my využíváme nějaká data z letiště, ale to jsou čistě data o kvalitě ovzduší, tak hmm. tam mají nějaké senzory. Ale musím říct, že toto mě ještě nenapadlo. Tak máte inspiraci, <laughs> jak dál. Vůbec, jak dál bude projekt pokračovat? Vy už jste to svým způsobem naznačil, ale určitě máte plány, co všechno se dá dělat, tak jaká bude cesta. No tak my máme určitě nějaké krátkodobé plány a ty se váží na ty konkrétní, jak my říkáme, use case. A to je to, například to parkování. Když se budeme mít o to parkování, tak my máme naším cílem, vlastně naše, naše cíle jsou de facto dva. Jedna věc je, možná tři, Jedna věc je, že my chceme poskytovat co nejkvalitnější real-time informace o tom, kde zrovna teď můžete zaparkovat. To tady prostě jednoznačně chybí. A ta data jsou různá. Jsou to data třeba z P +R nebo ze soukromých parkovišť, ale pak i třeba z toho on-street parkingu. No normálně v těch ulicích tak taky lze poskytovat nějakým způsobem, sbírat a poskytovat data o tom, kde zrovna teďka je volno. Takže my chceme tato data sbírat a poskytovat. I v rámci těch otevřených dat i potom ať se propisují koně do nějakých aplikací. Pak je další, že my chceme mít i lepší než tam, My chceme mít, e, predik dělat prediktivní analýzy. To znamená říkat, tak když já pojedu prostě z Brna teďka do centra, tak pojedu e, tak tam budu třeba za tři hodiny a, a nějaký ten systém řekne, ne, do centra, zaparkuj tady na P +R, budeš to mít jednodušší, ne, budeš tam prostě hledat jako místo, pravděpodobně tam bude všude, všude, plno, takže prostě takže za radši na, na, okraji Prahy. A co bude mít ten efekt, že i ten člověk bude mít vlastně o to donutí k tomu použít to MHD, který ve výsledku bude komfortnější pro něj, protože prostě si třeba neuvědomí, že v té Praze je to v tom centru takhle zacpané. Druhá věc je, že nám se tak bude dařit efektivně odklánět tu dopravu z centra protože je fakt, že vybudování nějakých parkovišť, centru prostě té situaci nemůže pomoct. Ono je potřeba, aby si ty lidi uvědomili, že prostě ta Praha není nafukovací a opravdu například parkovali na okraji, na, na okraji toho města. Takže to je ale, ale ta predikce je tam prostě strašně důležitá i z tohoto důvodu. Nejenom pro ten u, kom, uživatelský komfort, že prostě to budu vědět, ale ale aby prostě se třeba i odklánila ta doprava. Do toho prediktivního modelu se dá potom zahrnovat i různé eventy. No tak, když prostě vím, že tady je koncert Rolling Stones, tak prostě aby to ty lidi viděli, aby to tam bylo vidět někde v nějaké v té aplikaci, že prostě když tam třeba standardně jezdím, tak že tam prostě bude takhle, že tam bude asi plno. Takže to jsou ty takové dvě základní věci, že současný stav a potom ta projektivní analýza a potom samozřejmě na základě těch dát jsme schopni doporučovat městu, kde má třeba stavit ta záchytná parkoviště, jaké jsou ty spádové oblasti. A tohle všechno v rámci celého operátora provozujeme i s tím projektem Lítačka, kdy my chceme podporovat ten koncept multimodální dopravy. To znamená, že my tam budeme mít dispozici na toho bike sharingu, car sharingu, městské hromadné dopravy a to budeme propojovat s tou automobilovou dopravou, aby člověk opravdu měl prostě víc alternativ, jakým způsobem v tom městě cestovat, protože to ukazuje právě se zahraničí, že tohle to je ten model, který tomu městu výrazně může ulehčit v oblasti té dopravy. Vy jste platformu představili i na Prague Data City z kongresu, který se konal v červnu a samozřejmě za účasti expertů na městská data z různých koutů světa. Co na váš projekt říkali? Tak určitě to chválili ten koncept, ale když, když probíhala ta konference, tak to bylo vlastně dva dny potom, co jsme spustili ten veřejný webový portál, kdy jsme vlastně vypustili jako první e, podrobnější informace o tom projektu ven. E, takže koncepčně to chválí. E, je otázka, jakým způsobem potom, když se pohrají s těmi daty třeba, nebo kde tam najdou nějaké, e, nějaké pochybnosti, ale nemyslím si koncem to opravdu velmi chválil. by tam lidé, například z Medellínu, byli tam lidé z Manchesteru, kde mají velmi, velmi pokročá například. Ta otevřená data. Takže všichni to chválili, tak já doufám, že to nebylo jen tak jako zdvořilostní, ale že se jim to opravdu líbilo. Co se týká vás jako odborníka, když vy pojedete třeba někam na dovolenou, snažíte se zjistit, kde jsou ta otevřená data, jak je můžete využít. Říká se, že kovářová kobila chodí bosa. To znamená, je to tak u vás, nebo naopak to chcete no. co nejvíc využít ve světě. Uh, tak ta otevřená data jako taková, se těž... když jsou to kvalitní data, tak se těžko využívají hned. Ta, kvalitní data prostě jsou pak propisována do těch mobilních aplikací. Takže spíš si myslím, že je otázka, jak moc já využívám různé mobilní aplikace, které jsou na těch datech postavené. Já musím se teda přiznat, že moc ne, <laughs> že já mám takovou averzi vůči tomu instalaci nové aplikace. Uh, ale naštěstí mám kolegy, kteří jsou do toho úplně nadšení, takže ty vždycky přijdou s nějakým, hele, tady je prostě něco zajímavého, tak to jako vypadá, to pojďme zkusit. Takže to dělají spíš kolegové, prostě tady... <laughs> jako rád pracuju s tím, jako s tím, co už mám, no. Vidím to tak, že vy jste takový ten architekt, který to vidí zevnitř a který vidí ten systém a, a, na to se pak nabalují ty aplikace, o kterých jste mluvil. Zeptám se vás ještě na otázku, nebo otázkou, která míří k budoucnosti. My se v rámci e ptáme na auta budoucnosti, na dopravu budoucnosti, ale vás se zeptám právě jako jednoho z architektů toho systému, jak bude vypadat město budoucnosti za 10 let a třeba jak bude Praha využít za deset let ty systémy budoucnosti, o kterých jste mluvil? No, Já si myslím, že v to, těch deset let je na některé oblasti prostě hrozně krátká doba. A na některé oblasti je to prostě strašně, strašně dlouho. Když se podíváme na ten soukromý sektor, co se měnilo v oblasti technologií za posledních deset let, jak se vyvinuly mobilní telefony, počítače a podobně, tak to prostě pokročilo neskutečně. V té veřejné správě v tom městě je to trochu náročnější, protože prostě jsou to zase jenom dvě a, půl, dvě a půl volebních období a standardně za to jedno volební období se tak jako něco reálně dá stínout nějaké, nějaké to. Ale co se týká té, té datové oblasti, tak já si myslím, že za těch deset let, když to bude pokračovat dobře, tak velmi, velmi pokročíme a, a dokážeme opravdu už těch, těch dat jako vytěžovat prostě ne, ne maximum, ale co nejvíc toho, co v těch datech je a to je opravdu jako sledování nějakého tavu toho města a tvoření predikcí. To je prostě to, to je ta budoucnost, že prostě dokážeme, už to nebude tak, že se vymyslí nějaká uzavírka, technická zpráva komunikací začne něco opravovat a nespočítá se, neuvidíme nikde předtím, že to prostě někde něco ucpe. Jo, tak ono se to na nějaké úrovni teďka taky samozřejmě dělá nějaké odhady, ale v tom musí být to město jako podstatně lepší, aby opravdu ta doprava fungovala. My sami třeba teď zpracováváme data z nějakých strategických dopravních detektorů, děláme to, s profesory z ČVUT a připravujeme nějaký model na tou dopravu, který prostě umožní tu, tyhle ty predikce. Ale to bude trvat, než se to nějakým způsobem dovyvine a, a, ty modely se hlavně prostě musí strašně ladit. A co si myslím, že je další podstatná věc, že doufám, že za těch deset let bude mnohem ušít ta spolupráce mezi soukromým sektorem a soukromým sektorem a veřejným sektorem, protože když se podíváme na predikce na to, tak prostě všichni používají Google a Waze a tam to prostě je, tam ta data jsou a ty my musíme začít taky využívat. A oni s námi musí začít nějak spolupracovat, protože my můžeme se koukat na dopravu, takže prostě budeme instalovat někde nějaké senzory, což může být prostě docela nákladné, nebo je a má to nějakou svoji určitě svoji hodnotu. No ale když se podíváte na ten Google a ten Waze, tak tam ta data jsou, ten komunitní sběr dat může mít prostě v určitých ohledech mnohem, mnohem větší váhu. Takže to si myslím, že ta budoucnost spočívá v tím, že ten veřejný sektor začne spolupracovat s tím soukromým a tím se bude aspoň trošku držet ve chvostu toho, toho jako rychlého vývoje. Samo prostě než vymyslíte nějakou regulaci, tak to prostě strašně dlouho trvá. Nebo ne, ne, nechci říkat regulaci, to zní moc rigidně, ale prostě, když něco vymyslíte a realizujete, tak to bohužel moc trvá. Není to jako vina nikoho, prostě taková ta veřejná zpráva jenom. Takže za těch deset let já doufám, že bude hlavně užší spolupráce s tím soukromým sektorem a budeme prostě schopni, schopni vytěžovat i znalosti toho soukromého sektoru. Bude už za deset let fenoménem ta elektrodoprava, elektromobily a bike sharing, si, car sharing v Praze? Já si myslím, že uh, to, ten Bike sharing se rozjede podle mě během dvou let slušně, pokud, pokud tam nevznikne vyloženě nějaká regulace, která by, teda by to vlastně zakázala. Ten car sharing se taky rozvíjí, ta elektromobilita rozhodně. Jako já tu elektromobilitu vnímám, takže prostě se to vyvíjí, vyvíjí se to rychle. Prostě před pár lety vám auto ujelo 80 km, teď si koupíte Tesla, už vám ujede 500 kilometrů. To, na čem my pracujeme, nebo co my řešíme z hlediska dat, jsou prostě ty, jsou ty dobíjecí stanice. To je dneska problém. Není ta infrastruktura, na to je v rámci operátora ICT projekt, který se budují po Praze nabíjecí stanice. Já se na to dívám jako z pohledu těch dat, že vlastně je taky problém, že nejsou ta data k dispozici o tom, kde jsou ty nabíjecí nabíjecí stanice, není prostě centrálně za celou republiku, ono to by i za celou Evropu, že by měli mít nějaké standardy na to, kde jsou ty nabíjecí stanice a třeba jak často jsou obsazené, nebo možné rezervovat, eh, nebo aspoň vědět, že tam teďka zrovna někdo je, jestli to mám jet nebo ne. Ale to si myslím, že to je věc, která se jako velmi rozvine, ta elektromobilita. Říká Benedikt Kotmel, vedoucí projektu Platforma Golemio z Pražské městské společnosti Operátor ICT. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu. Já taky děkuji za pozvání.